podstatě, já si myslím, že v celém vesmíru jde o energii, boj o energii nebo snaha získat energii, ať je to z bytostí navzájem nebo těžení něčeho, ať je to hmoty, čili těžení nějakých nerostů nebo cokoliv. Když tak vezmeme, tak v podstatě čím pozitivnější nebo světlejší, ať je to civilizace nebo bytost, tak tím menší potřeba těžit energii z druhých. Takže ano. To zase ta, jakoby ta ničivá síla, která vlastně žije, parazituje na energiích druhých. No jistě, my v podstatě čím více jsme jakoby oddělení od toho univerzálního zdroje, od toho takzvaného Boha, od absolutna, tím víc musíme čerpat tu energii z jiných. To jsi řekl krásně a to je, myslím, podstatný. To je podstata toho všeho. Čím si dál jako od té božské energie, od té čisté energie, tak tím víc potřebuje žít. A samozřejmě, že tady jsou organismy, které nám tu energii dají rády. Třeba ty květiny, jo? Třeba ty rostliny. To jsou tak nádherné bytosti, jo? Které tady máme na téhleté planetě. A ty když je těžíme s láskou. Přesně tak. Když je nelikvidujeme. A to jsou úžasné bytosti. A než my se dostaneme do stavu, kdy nebudeme muset jíst ani teda kusy rostlinných těl, protože, nebo plody nějaké. Já si myslím, že ideální je, aby lidé postupně přešli na veganskou stravu, to je jasné, a aby začali jíst v podstatě už jenom plody, jo? Protože tím té rostlině ublíží nejméně. A tímto způsobem samozřejmě pak už můžeme přejít do stavu, kdy nemusíme jíst nic, jo? Protože proč bychom měli do sebe cpát nějaké kusy hmoty pořád? My jsme vědomí, my jsme energie a viděl jsem jakoby možné budoucnosti lidstva a viděl jsem třeba tu budoucnost tohoto lidstva. No, můžu říct nějaká čísla, ale prostě řekněme za pár tisíc let, kdy člověk, takzvaný člověk, může být kdykoliv zhluk světla, prostě světelná koule a nebo čistě vědomí a kdykoliv může být tělo. A může být jakékoliv tělo. Tělo jaguára, tělo hada, tělo muže, tělo ženy, vymyšlené tělo, tělo kentaura třeba, jo? Tělo delfína, jakékoliv tělo. A to je naše budoucnost, protože my v podstatě nejsme lidé, my si myslíme, že jsme lidé a pořád si to opakujeme, my jsme homo sapiens. Ne, to je naše tělo, jo, ale my nejsme lidé, jo, my jsme duchové, my jsme spirituální bytosti, jo, energeticko-informační tvorové. My si pořád sugerujeme, že jsme hmota, že jsme kus masa, že jsme biologické organismy, ale my jsme jen částečně biologické organismy. Jo, a každý jsme jen velmi dočasně biologický organismus a každý to v momentě své smrti samozřejmě dobře pozná. Jo? Takže, ale my jsme naštěstí schopni existovat velice dobře i bez toho fyzického těla. A dokud jsme nedosáhli tohoto stavu, kdy jsme chvíli světlo a chvíli nějaké tělo, které si vymyslíme, a kéž bychom toho stavu dosáhli. Můj úkol tady je přispět k co nejrychlejšímu dosažení tohoto stavu. Jo, u lidí to nemám žádný jiný důvod k tomu na této planetě být. Přesně. Jo? Takže do té doby samozřejmě nám některé organismy, třeba ty nádherné rostliny, které rostou na této planetě nebo třeba i na jiných planetách, kam se dostaneme. A tohle je co si dneska sebou přinesl? No, tohleto je Sideritis scardica, což je Sideritis, ten krásný název jako od Sider, že jo, vlastně hvězdný nebeský, jako siderické kivadlo, že jo, třeba tak Sideritis, hvězdná rostlina z hor v Bulharsku, velice vzácná, která roste ve výškách pouze nad 1500 metrů, jo, mezi 1500 až 2000 metrů a říká se jí v Bulharsku mursalský čaj nebo taky trigradský čaj. A je to úžasná věc, kterou mi právě doporučila Vangelia Gušterová, což byla žena, která byla v dětství brutálně oslepena. Prostě nožem jí probodal oči člověk, který znásilnil předtím. A ona v tom věku právě
no, v dětském věku to bylo, tak si pak vytvořila v sobě schopnost mimosmyslového vnímání. Chtě nechtě, neviděla a prostě fyzicky. A naučila se i vystupovat z těla a vyprávěla mi. Já jsem jí několikrát navštívil, několikrát jsem s ní vlastně byl. Ty jsi měl tu čest zavítat. No samozřejmě, ano, ano, jistě. V dětství poprvé, kdy... I fyzicky jsi navštívil. No jistě, samozřejmě, fyzicky. Já jsem se s ní jakoby znal, jo, prostě. A no a právě měl jsem teda to štěstí, že jsem měl možnost už v dětství navštěvovat pravidelně Bulharské hory díky svému otci, který také dobře mluví, že bulharsky, a naučil se teda bulharsky. No a já jsem vlastně tam ji několikrát navštívil, protože v Petriči, no mě tam hlavně fascinovaly vodní želvy, protože tam v těch pramenech horkých byla spousta vodních želv, tak jsem tam lovil vodní želvy. No a teď, a bylo tam, a to údolí, ta údolí tam byla úžasná, mě fascinovala, to údolí vlastně Sandansky a Petriče, kde žily nádherné velké ještěrky a teď bulharsky se řekne ještěr Guštar a ona se jmenovala Guštarova, jo, takže vlastně ještěří Vanga, jo. A právě když jsem tam byl poprvé, tak ona mi začala vyprávět, jak jsem lovil ty guštary, jo, takže to viděla. Prostě viděla to mimo smyslově, že jsem tam tak lovil ty... Tak ona byla jedna z nejlepších jasnoviců vůbec na planetě. No, tak jako, víš co, mě to vedlo k lidem, protože když máš v dětství, když vlastně mi bylo nějakých, já nevím, 5 let, 6 let, tak mi bylo sdělováno těmi bytostmi, jakými si pracovně řečeno světelnými bytostmi, se kterými jsem byl ve velice úzkém kontaktu, v té době teda zvlášť, že jsem potřeboval tady výcvik, ocitl jsem se na planetě nevědomosti, násilí, jo, totálního sebezapomnění, agrese. Takže ty bytosti mě museli v podstatě především varovat před pozemšťany. Já bych nevěřil lidem ani slovo, což teda dodnes činím, že nevěřím lidem ani slovo. A jako zjistil jsem, že to je opravdu jako svatá pravda. Lidem se nesmí v nic věřit, protože všechno je naopak. Co ti řekne, ty bytosti mi tehdy řekly, když ti něco řekne člověk, tak věz, že opak je pravda. Tady všechno naopak, tady všechno opačně. A právě ty mi tehdy sdělovali, že jakoby vlastně díky aktivitě, už tehdy mi ty bytosti vysvětlovaly v tom dětském věku, raném, ale to je věk těla, že jo, to je jenom to tělo je dětské. Tvoje já není dětské ve skutečnosti, co jenom přizpůsobí tomu tělu, tak mi vysvětlovali, že vlastně díky aktivitě třeba mého středu břicha, ale i jiných teda center, to už tehdy jsem chápal tady ty věci, že budu moci, nebo ne, že budu moci, že budu muset se během tohoto života na této planetě kontaktovat s řadou jakoby lidí nebo bytostí, které jsou tu vtělené a které jsou významné pro chod té planety. A skutečně se pak dělo to, že na základě podivných synchronicit jsem se skontaktoval s celou řadou lidí tady vtělených, ale většina z nich nebyla známá. Někteří byli známí, jako ta jména jsou známá, ale někteří nebyli známí, protože si myslím, že řada těch, kteří tady pracovali a pracují pro dobro této planety, že jakoby nevešli na veřejnost, jo? Že prostě nepřednášeli nebo nepsali knihy. Ale každopádně s Vangou teda jsem se s Vangou, s ještěří Vangou jsem se takto setkal a několikrát potom ještě, nejen v dětství teda. No a vlastně ona mi doporučila tuto rostlinu, ono se z ní se dělá takzvaný zlatý čaj, jo? Bulhaři tomu říkají zlatý čaj a ta rostlina sama je zlatá. A ten zlatý čaj má úžasné léčivé účinky. No a právě dneska, protože mě už opravdu štve tady ta covidová doba a to, že moji spolužáci někteří
nechci jmenovat, jo, prostě, ale tvrdí, že přijde ještě pátá vlna, po ní šestá a pak sedmá a v podstatě to bude furt a napořád a pořád budeme nosit roušky a pořád se budeme muset očkovat. Ovšem ta vakcína nepomůže, protože pak přijde další supermutace a po ní další supermutace. Takže samozřejmě koncerny budou vydělávat miliardy a miliardy a miliardy a my pořád budeme muset prostě se nechat očkovat a znova a znova. Takže mě to už trošku štve, jako myslím si, že už to je trapná hra, že bylo dobré už to nějak skončit důstojně. Takže tohle to je rostlina, která má velice silné antivirové účinky. Jo, má velice silné antivirové účinky a likviduje teď to říkám velmi široce, jo, aby nás nikdo nemohl nařknout z nějakého tady nějakých tvrzení medicínských nebo jakých, jo. Tak, ale ta rostlina likviduje různé druhy plicních virů a podporuje velmi čištění plic, což se asi v současné době může hodit, jo. Jo, že podporuje hodně čištění plic a odstraňuje teda tradičně Vanga ji doporučovala na bronchitidu, na astma, na léčení bronchitidy, astmatu. A svým teda pacientům, protože on se zapomíná na to, pozor, jako Vanga byla, ano, jasnovidka, ale to byla také léčitelka a veliká znalkyně bulharských bylin. Mm-hmm. Jo? Takže mě jako člověka, který se zabývá vlastně podstatnou část svého života fitomedicínou, tak mě fascinuje i tahle ta oblast jako jejího života. Se přiznám možná i trošku víc než její předpovědi, které vlastně ani pořádně jako neznám. Jo? Dodnes je to ostuda, ale vlastně mě tady to nikdy moc nezajímalo. Mě zajímaly její vlastnosti, hlavně teda ty, řekněme, fitomedicínské, jo? Prostě... A ty měla obrovské. Takže doporučovala na léčení astmatu, bronchitidy a čistí to úžasně plíce a má to velmi silné antivirové účinky. A navíc ta příprava je strašně jednoduchá, protože ta jedna rostlinka, to jedno stéblo jakési, z toho se dá udělat asi čtvrt litru toho zlatého čaje. Klidně celé takovouhle kytičku můžeme dát třeba do 7 litrů a vařit jí tak asi 5-6 minut na mírném ohni a potom to můžeme dát do lednice a tam 4 dny to můžeme klidně použít. Je jako studený čaj. Bulhaři to pijí v létě jako studený čaj. Jo? Samozřejmě i jako teplý se to dá pít, ale doporučuji, my to teď budeme mít, že Inka Botanika, to já si tady taky dělám samozřejmě reklamu, a Inka Botanika, no chci to nějakým způsobem dostat k lidem, že aby se to lidi dozvěděli. Je to náš příspěvek v tom současném jakémsi boji o to, abychom se vrátili k nějakému důstojnému a normálnímu životu. Tak, to bylo jako dostupnější než Jižní Ameriky, viď? No, ne, no tak momentálně. My naštěstí, musím zaklepat, ten náš most do Jižní Ameriky funguje pořád skvěle a je to nějak zhora chráněno nějakými vyššími silami, jinak by to fungovat nemohlo. Ale takže máme zdroje samozřejmě v Jižní Americe značné, ale prostě to přišlo jaksi z hůry, kontakt jako v tomto směru, no prostě nebyla to jen Vanga, která mě inspirovala tady k tomu, abych, protože já jsem, když jsem mimo tělo, jak jsem nějak veden k určitým věcem, k určitým cílům a nebyla to jen Vanga, která mě k tomu inspirovala během svého života. Já jsem znal člověka, který se jmenoval, byl doktor Nikolajev a to byl jakoby poslední žijící bogomilec v Bulharsku, kterého jsem ještě stačil jako v dobách velmi raného mládí nebo jako poznat. A to byl člověk, který si také velice teda vážil Vangy a pohyboval se právě v oblasti těch především, no v těch bulharských horách jižních, jo, kde tato rostlina roste. Tam nikde jinde na této planetě neroste, pouze na Pirinu, na Rile a v Rodopech, prostě v jižní bulharské hory. No Pirina, Rila, to jsou v podstatě to jedno pohoří. A tam právě navštěvoval tento člověk silová místa, to byl žák, přímý žák jednoho člověka, který se jmenoval Petr Danov a to byl velký mystik bulharský, Petr Danov,
který založil někdy na přelomu 19. a 20. století v Bulharsku hnutí Bílé bratrstvo, což bylo takové jakoby mystické křesťanské hnutí, ale ve skutečnosti to byli bogomilci. Jo? To on navázal na bogomilce. On vystudoval tady ten člověk v Americe teologii, měl jak doktorát z teologie, tak doktorát teda z medicíny, pak se vrátil do Bulharska a tam díky silovým zónám, té Vanze mimochodem taky strašně pomohly silové zóny v Bulharsku, proto si tolik rozvinula to své vidění a tvrdila to taky, že jí pomohla ta zóna v tom Petriči. Jo? Mm-hmm. Tak on díky silovým zónám vlastně na pohoří Pirin a Rila, tak on vlastně dospěl do stavu, kdy mohl přímo čerpat informace, že jo, ze zdroje, ale začal komunikovat se světelnými bytostmi. On žil někdy mezi roky 1864 a zemřel v roce 1944. A to zemřel vlastně, on byl až do vysokého stáří, relativně, že dá se říct, tak byl naprosto svěží, byl v absolutně skvělém stavu, ovšem v tom roce 1944 vlastně na něj uskutečnili atentát komunisti a to teda přežil, i když teda měl polámané kosti a páteř, ale nějak se dal dohromady a pak na něj uskutečnili další atentát představitele pravoslavné církve a ty byli horší, ty ho už jako zabili. Jo, takže protože se ho strašně báli jak komunisti, tak ti pravoslavní, jak to říct, nechci říkat křesťané, pravoslavní. Jo, prostě tady ta dvě seskupení komunisti a tady ti pravoslavní, tyto dvě organizace zahubily mnoho lidí skvělých a ty se ho strašně báli. Ty se ho prostě strašně báli, protože to byl člověk, který skutečně vedl světlo na tuto planetu a tenhle ten jeho žák, ten doktor Nikolajev, který vlastně žil až do roku 1991, tak on vlastně jako byl taky pronásledován, jo? Taky byl odsouzen asi k 12 letům vězení komunisty v Bulharsku, jo? A byl velmi pronásledován, ale nějak to všechno přežil a právě ten mi už během svého života taky doporučoval tuhletu nádhernou rostlinu, ten takzvaný mursalský čaj. Česky se tomu říká hojník, jo, se to překládá, ale no tak je to zlaté. Hojit, možná i ta hojnost podle zlaté barvy, ty rostliny, které jsou zlaté, by měly přitahovat hojnost. Ona, ale ta rostlina, no ona posiluje i střed břicha, ale posiluje i centrum uprostřed hrudi i střed břicha energeticky, na energetické rovině, teda svojí vibrací, že rostlina léčí nejen chemicky, ale i svojí vibrací, vždycky svým duchem, jo. Takže duch této rostliny posiluje střed břicha a skutečně by měl otevírat i cestu té hojnosti a nejen hojení. Ale stalo se to, že teď, když jsem byl v době toho, té korony právě jsem vycházel z těla, tak jednou právě tenhle ten doktor Nikolajev tak taky vlastně za mnou přišel už jako teda netělesná bytost a doporučil mi a držel vlastně v ruce jakoby kytici tady těch zlatých květin, jo, těch sideritisů, tady těch zlatých květin. A s tím, že vlastně je to něco, co by mohlo také pomoci tady tu situaci nějakým způsobem zvládnout. Takže každopádně prostě pak došlo k řadě synchronicit, kdy přes lidi v Bulharsku se podařilo vytvořit ten most, aby bylo možné, protože ta rostlina je chráněná zákonem v Bulharsku, je velice vzácná, aby bylo možné sem dovážet ve větší množství, takže teď bude k dispozici. A jako pirinský čaj, pod názvem teda pirinský čaj. A vždycky tam bude tak 20-30 těch květinek v tom jednom balení. A ty květiny jednak fungují, ale je možné vyndat z toho sáčku igelitového a můžou fungovat jako zářič, který teda chrání a myslím si, že do nejméně nějakých, nevím, 3, 3,5 metru, 4 metrů by měl čistit prostor. A také do toho prostoru přitahovat hojnost, ale i teda ho vlastně chránit před viry. Či energeticky, teď myslím na té energetické úrovni. No a jinak teda
Je to věc, která ta rostlina sama o sobě jako chemicky je zajímavá, biochemicky obsahuje spoustu flavonoidů, má velice vysoký obsah flavonoidů a eterických olejů, fenolů, a ty klinické studie, které se dělaly právě v Bulharsku, tak dokázali, že teda má úžasné léčebné účinky. Dá se pít prostě tak, jako čaj. Jo? Mm-hmm. Neobsahuje tein, takže je to skvělá věc. A dá se pít prostě jako čaj. Já doporučuji dospělému člověku tak 2-3 litry denně jako prevenci před různými viry, které napadají prostě plíce, různými viry, které by nás mohly třeba i zlobit, nebo prostě, jo, a je to skvělá ochrana, je to teda skvělá prevence. No a jinak teda je to skvělá prevence i léčba onemocnění prostaty u mužů, jo, a odstraňuje taky srdeční a cévní problémy velice dobře, nebo zase prevence, skvěle detoxikuje organismus, je nepatrně mírně močopudná, jo, ale problémy to nějaké dělat nebude. Močopudná může být více u lidí, kteří potřebují právě odstranit z organismu záněty, skvěle dokáže a velice šetrně vyloučit z ledvin kameny. Jo, ledvinové kameny dokáže velice dobře dostat z organismu a vůbec teda dostat ledviny do skvělého stavu, takže u lidí, kteří mají tyhle ty problémy, třeba onemocnění močových cest a mají tam nějaká bakteriální ložiska, tak může mít mírně močopudné účinky, ale likviduje teda i ty bakteriální problémy v těch močových cestách. Takže je to skvělá věc, takže kromě té ochrany před určitými nezbednými viry a likvidací těchto virů a ochraně plic, tak je to teda věc, která ještě má další nějaké skvělé účinky. Jo? Je to sbíráno ručně v těch bulharských horách, prostě bylina po bylině. Je jich tam dost pro nás. No tak tam, kde teďka se šetrně bude, je to třeba regulovat, ale tam, kde vysílání. Se vím, jak se tam sbírají, sám jsem je tam sbíral, jo? Sám jsem to tam pil každý den v Bulharsku, ale vím, odkud to je a bude se to tam sbírat velice jako šetrně a doufejme, že teda nějakou dobu to jako pro nás bude, já doufám, že pořád. Tady ta planeta nám může dát cokoliv, jo? Když ji nezničíme. Ty pralesy jihoamerické nám mohou dát cokoliv, no ale když je vypalujeme, likvidujeme, no tak samozřejmě pak už nám asi těžko něco dají. A jinak v těch oblastech, kde právě tady ta rostlina tradičně teda jako roste a kde se z ní dělá čaj, tak mimochodem lidé z těch oblastí jsou známí svojí dlouhověkostí, jo? Že ti lidé se dožívají vysokého věku ve skvělém stavu a mají mnohem lepší jakoby vitalitu. Takže dodává nejen, že likviduje mikroby, viry, bakterie a čistí tělo, ale ta rostlina taky vlastně dodává člověku sílu. Takže prostě tito lidé, jako Vanga nebo ten doktor Nikolajev, jo, prostě mají s tím zkušenosti, měli s tím zkušenosti a prostě doporučili mi tuto rostlinu a teďka se jakoby připomněla. Jo, takže to jenom prostě, je to rostlina, která nám dává své tělo, měli bychom jí být velice vděční, odevzdává nám své tělo a my ho můžeme sušené využít. Je to obrovský dar a měli bychom si rostlin strašně vážit tady za to, jo, že se vlastně takto obětují. A dokud jsme v tom stavu, kdy potřebujeme takto ty rostliny přijímat, zpracovávat, no tak samozřejmě to bude třeba, že? Jednou se dostaneme dále ve své evoluci a už prostě potom ty rostliny můžeme v uvozovkách využívat jen tak, že se mezi nimi budeme procházet a nadechovat jejich vůni a budeme s nimi komunikovat a budeme využívat v uvozovkách jen jejich energii, nebo si budeme vyměňovat s těmi rostlinami energii za nějakých třeba 5000 let nebo 8000 let, až
přiletíme jako koule světla do Bulharských hor, tak se tam můžeme zhmotnit třeba na 5 minut, anebo třeba na 500 let, to je záleží na nás. A můžeme se tam procházet a můžeme nadechovat vůni té rostliny Sideritis. Pro bogomilce byla samozřejmě posvátná a bogomilští lékaři. Mimochodem, bogomilci, vlastně nejvyšší titul bogomilců byl jako doktor. Jo? A oni neměli žádné kasty, oni neměli žádnou aristokracii. Tam byla rovnost, naprostá rovnost jako pohlaví taky absolutní. Ale ti jejich jakoby představitelé, jakýsi jednatelé, koordinátoři, mluvčí, tak měli titul doktor. A pro bogomilce teda tady ten mursalský nebo zlatý čaj, jo, tady ta rostlina Sideritis byla posvátná a v podstatě pořád jí pili. Jo, a takže taky oni prudce zvyšovali, že své vibrace, a bránili se proti šedivákům. No nakonec bohužel spojenými silami pravoslavných, katolíků a muslimů, prostě, ale to byla strašná protisíla, která šla ze všech stran, tak nakonec ti bogomilové byli takhle zredukováni, až poslední doktor Nikolajev, nebo Nikolov, on měl jako bulharské jméno Nikolov, ale říkali jsme Nikolajev tehdy, tak ten člověk vlastně byl jako poslední z těch bogomilců, tak i ti poslední byli drceni teda těmi pravoslavnými a pak teda i komunisty. A v 50. letech, ještě koncem 50. let byly obrovské hony na poslední bogomilce v Bulharsku, kdy prostě komunisti je prostě likvidovali, protože se jich strašně báli. Protože to zlo vždycky likviduje to, čeho se skutečně musí bát, jo? Ty nositelé toho skutečného světla, toho skutečného poznání. Takže každopádně bogomilská rostlina, dar bogomilců, který tady dneska máme, a myslím si, že lidem hrozně pomůže. No. V podstatě koronavirus celý to období teď momentálně je v té lepší fázi, čili se rozvolňuje. A ty určitě taky rozvolňuješ a určitě otevíráš zase svá centra. Určitě. Co teď víme, určitě, ale měli bychom otevřít teď naši ksenonovou kliniku opět, tak já si myslím, že to asi potěší hodně lidí, protože opravdu už dlouhé fronty zájemců se vytvářejí. A já považuji ksenon za úplně fantastickou věc. A já se přiznám teda samozřejmě, že i v rámci výzkumu, tak já jsem samozřejmě na ksenon občas jako chodil i během tady té doby a tak jako prostě, protože musím nějakým způsobem jednak sledovat vůbec to, tu práci, že jo, s tím ksenonem v tom směru, že jsem pracoval na nějakých afirmacích, nějakých sugestích speciálních, kterými lze tu ksenonovou terapii podpořit, a pracoval jsem taky na sobě, protože jsem to prostě potřeboval. Jasně. A ten ksenon má obrovský léčebný potenciál, je to naprosto fantastická věc. A vlastně já si myslím, že nejenže nedoceněná, ale takřka neznámá pořád ještě. Jo, ono sice se objevily ksenonové určité kliniky nebo ksenonová centra v Izraeli a v západní Evropě a v Rusku v tom směru, že v podstatě se využívá ten ksenon především na omlazování, má rejuvenační vlastnosti, že omlazuje člověka, ale on má strašně široké účinky léčebné a myslím si, že ta naše klinika, že tam opravdu je teď velmi profesionální prostředí, jo, že máme skvělý tým, zdravotní sestry a lékařku. A prostě se mi to líbí, jak to funguje teď. A ten ksenon, to je vlastně záhada, že jo? Ten mechanismus toho působení ksenonu je záhadou, protože on fakticky, chemicky s tělem nějak nereaguje. Protože ksenon de facto nevytváří skoro žádné sloučeniny, to je takzvaný inertní plyn, který patří do té 18. skupiny periodické tabulky, a mezi plyny, jako je třeba argon,
krypton, radon, jo, a podobně takové zvláštní plyny. A on je opravdu zvláštní, bohužel je docela drahý, protože vlastně to získávání je poměrně drahé, protože se získává frakční destilací vlastně z kapalnělého vzduchu. Jo. Ve vzduchu v nějakých 100 litrech vzduchu je obsaženo 0,005 ml ksenonu, což je velice málo. A to znamená prostě ta destilace tak je poměrně náročná, ale tímhle tím způsobem lze získat teda velmi vlastně čistý ksenon. A tento ksenon teda má tyhle ty velice silné léčebné účinky, a i když v podstatě s tělem jakoby neinteraguje, tak přesto lze i po té jedné terapii po nějakém, řekněme, 20-30 minutovém sezení už teda měřit velice výrazné právě chemické a biochemické změny v těle, pozitivní ve směs, a lze teda už po jedné terapii vlastně mluvit o často obrovském léčebném účinku. Takže nevíme prostě, jak to funguje. Existují různé teorie. A nedávno zrovna jsme na naší klinice teda shodou okolností se bavili o ksenonu se skvělým fyzikem, že jo, kvantovým Honzou Rakem, kde právě vlastně jsme se bavili o tom, co je ta síla, jo, která v tom ksenonu působí, že já jako biolog samozřejmě nedokážu tady tu sílu nějak fyzikálně definovat, a on právě hovořil o té teorii toho éteru, že, která byla jakoby de facto opuštěna, opustila ji fyzika, ale zase se k ní nějakým způsobem vrací, protože jak to vysvětlit? Ten ksenon je poměrně těžký, jo, to je těžké jako železo, jo, prostě jako atomy železa, a přitom je to plyn a je udržován něčím v plynném stavu. Čím? Jakoby tam byla nějaká další hodnota, nějaká další síla, jo, řekněme ten hypotetický éter, nějaká fyzikální síla, která vlastně udržuje ten atom v tom plynném stavu. A je možné, že právě tato síla je tou rozhodující léčebnou složkou, která vlastně do nás vchází, do našeho organismu. Je velice zajímavé, když vyhodnocuješ ty vize lidí, kteří inhalují ksenon, protože velice často mají vizi takových zářících bodů zlatých, nebo mlhy zlaté, nebo stříbro zlaté, nebo směs zlatých a stříbrných světelných bodů. Jo? A ty body jakoby zaplňují tělo. Postupně většinou od hlavy jakoby dolů až do konečku prstů, až do kůže. Jo, viděla jsem to taky. No, měla jsem to úplně stejně. Hodně zlatý tam bylo, a nebo taková jemná stříbrná. A právě je strašně zajímavé, že prostě já teda, když se subjektivně, jo, na to naladím, jako dálkový pátrač, jo, jakoby, jo, se naladím na ty lidi, můžu se na ně nalaďovat i na dálku, ale samozřejmě, když podstupují to terapii, ale tak když tam jsem přítomen, tak tím lépe, nablízko, a vnímám to, jak do nich vstupuje právě jakási zlatá nebo zlatobílá energie, nebo směs teda zlaté a stříbrné energie, a která naplňuje jejich tělo, nejen tělo, celé biopole. No a já si myslím, že právě to je ta jakási síla navíc v tom atomu toho ksenonu, jo, která vlastně fyzikální, ne chemická síla, protože ten ksenon jakoby léčí tou svojí fyzikální složkou, a ty účinky jsou dalekosáhlé. Jo, někdy taky lidé vnímají, že když vstoupí do toho rozšířeného stavu vědomí, někdy vnímají ostře nebo neonově jakoby modrou nebo fialovou záři. Ale to bývá, když začneš s tím ksenonem pracovat tak, že ho jakoby v duchu vdechuješ do center v lebce. A on velice silně podporuje aktivaci toho, čemu říkáme třetí oko, ale i dalších center v lebce. Temene lebky a středu lebky, fontanely.
A je zajímavé, že tak to je možná, nevím, nějaká, jestli tady je nějaká souvislost, ale xenon stejně jako jiné vzácné plyny se snadno ionizuje a v tom ionizovaném stavu září a právě jeho barva je ve skutečnosti fialová. Jo, jasně zářivě fialová a my si myslíme, že jako když xenon září, že je bílý, ale to tak není. To v těch trubicích vlastně vydává to bílé světlo pouze při velice silném zředění. Jo, to se ten xenon, který se používá třeba ve světlech aut a prostě v těch trubicích, že výbojových, tak je velice silně zředěný a pak teda se nám zdá, že vydává bílé světlo, ale ve skutečnosti, když je čistý, tak vydává takové zvláštní fialové světlo. Možná tady je nějaká souvislost, ale každopádně, když nadechuješ vědomě ten xenon do centra v lebce, tak většinou se začínáš pohybovat fialovými tunely nebo vidíš fialové světlo. A každopádně vnímám, že ten, že xenon má obrovskou sílu, má velice vysokou vibraci. My v podstatě nevíme, kde se vzal, jo, ten xenon. On se nachází třeba v některých pramenech a bylo, víme, že prameny jsou jako léčivé, že? A on jako, můžeme ten xenon prostě objevit v některých pramenech, kde vzniká vlastně jako produkt rozpadu izotopů uranu a plutonia. A sám o sobě je to prostě velice, velice záhadný plyn. Jo, v podstatě by neměl být plynem tento plyn, neměl by existovat v plynném skupenství, ale v pevném. Jo. Mohl by to být klidně kov, kdyby tam nebylo cosi, co ho udržuje v tom plynném stavu. A zřejmě tady tu složku my dokážeme využít, nebo náš energetický systém je nějakým způsobem dokáže přijmout a využít. Je to zřejmě něco jako ten koncentrovaný éter, nebo možná to je to, čemu se za starých časů říkalo éter, jo? Co prochází celým vesmírem. Já si myslím, že xenon je všude ve vesmíru. Já jsem měla nesmírně silný zážitek, že jsem okamžitě opustila tělo, jenom jsem si dechla, viděla jsem zlatou stříbrnou a byla jsem pryč. To bývá a přitom jsem ale všechno vnímala. Ano, to bývá časté. Zvláštní kombinace. Jo, to bývá časté. Já vím, když jsme vlastně zkoumali, my používáme teď teda metodu profesora Babikova, zkoumali jsme ty jednotlivé metody, kdy můžeš v podstatě hodně zvýšit tu koncentraci toho xenonu. Tak, ale postupně samozřejmě, tak jsme právě zkoumali i v Moskvě a jsme ten způsob, ty různé způsoby inhalace a u té metody toho profesora Babikova tam jednoznačně jako jsme si potvrdili, že je možné vystoupit z těla. Jo? Jednoznačně naši lidi, kteří podstupovali tady tím procesem, že jo, třeba doktor Celikovský, tak právě popisovali to, že když prošli skrze stěnu místnosti, tak byli schopni v sousední místnosti přesně popsat všechno, co se tam dělo, jo, polohu předmětů a lidi, o čem se ty lidi bavili a tak dále. A to jsou věci, které lze zpětně samozřejmě si potvrdit nebo vyvrátit. A jednoznačně je možné teda pomocí xenonu i necvičení lidé, teda, jo, jsou schopni opouštět tělo a Rusové právě v tomto směru mají velice zajímavé výsledky, že zkoumají xenon už dlouho, to už za doby mých studií, tak už tehdy tak se začaly používat tyto věci, ale minimálně poslední dvě desetiletí se s nimi v Rusku velice intenzivně pracovalo, tak se zjistilo, že lze vlastně i pomocí xenonu uspíšit výuku dálkového pátračství, to znamená vystoupení z těla. Jo, což zase souvisí s tím tématem těch dálkových pátračů, že kdyby se s xenonem pracovalo systematicky, tak by se mnohem víc lidí naučilo za relativně si myslím i krátkou dobu vědomě vystupovat z těla a pak by k tomu už nepotřebovali ten xenon, se domnívám. Jo? S tím xenonem by se to jakoby naučili a pak už vlastně by to uměli jakoby sami.
Ale jednoznačně to, jako by ti to dá tolik energie, že ty potom tu energii můžeš využít k různým věcem. A když ji nemusíš investovat do sebeléčení, což řada lidí bohužel musí, protože k nám chodí onkologičtí pacienti a lidi s velmi vážnými problémy, tak když to nemusíš investovat, tu energii, kterou ti dá ten xenon do léčení sebe, tak ji můžeš investovat do jiných věcí. Třeba do toho vystoupení z těla, že ti to dá ten impuls k vystoupení těla, anebo k vyřešení nějakého jiného než zdravotního problému. Jsou u nás lidé, kteří absolvují tu seanci, nebo jak to nazvat, tu léčbu xenonovou a komunikují třeba se svými zemřelými předky, z duchy těchto lidí, prostě a vyřeší si nějaké problémy, které by jinak nemohli vyřešit, třeba nějaké vztahové problémy, které s nimi měli, nebo se něco zásadního od nich dozví. Takže vlastně lze tu energii investovat do různých věcí. Nemusí to vždycky být investováno do léčení, ale často teda bývá, protože on ten xenon skutečně, je to tak hloupé možná říct, a on léčí jakoby všechno, to je opravdu panaceum, jo, tam odstraňuje samozřejmě především zase plicní problémy, takže v současné době skvělá věc. A posiluje velice imunitu zase v současné době skvělá věc. Z pochopitelných důvodů. Jo? Ten xenon dokáže tu imunitu natolik vybudit, že v podstatě potom náš organismus likviduje takřka si myslím každý patogen, který do něj vnikne. A samozřejmě i u onkologických problémů je to taky velice dobrá věc, protože ta imunita je nutná, aby zlikvidovala především ty lymfocyty, že? Aby byly silné a zlikvidovaly ty rakovinné buňky. No a on taky odstraňuje zakyselení těla, takže je to skvělá prevence před onkologickými problémy. Rakovinou trpí strašné množství lidí, kolem 30% lidí v podstatě v naší populaci tak či onak onemocní nějakou formou rakoviny během svého života. Samozřejmě většinou je to už ve starším věku, kdy ta imunita klesá, ale nemusí to být jen. V tom máme lidi u nás, kteří jako ty mladé lidi, kteří mají tady ty problémy. Takže už jenom tím, že to odstraňuje to překyselení toho organismu, tak vlastně to může výrazně zlepšit stav v těle v tom smyslu, že nepropukne nějaké onkologické onemocnění. No a víme teda, že nejen, že teda čistí plíce, ale také velice posilňuje srdce a celý systém kardiovaskulární, ten xenon, on vlastně zlepšuje jakoby prostupnost té takzvané alveolární kapilární membrány. Jo? Takže zlepšuje velice mikrocirkulaci krve v organismu, takže jako dostává člověka do formy a ten člověk po té terapii jedné může dny, ale i v některých případech týdny být v jakémsi zvláštním euforickém stavu, ve kterém samozřejmě perfektně funguje, jo, zvládá jakékoliv činnosti, řízení auta nebo nějaké složité techniky, cokoliv, ale je v jakémsi stavu. No, já, když se na to dívám mimo smyslově, tak to vnímám jako větší propojení toho člověka s absolutním, s podstatou. Jo, že vlastně díky tomu xenonu se mu zvednou vibrace jeho biopole a ten člověk je víc propojený s tím, čemu se říká teda Bůh, jak jsme o tom mluvili, prostě s podstatou. A odtud ta euforie. Taky se mění mozková aktivita, velice silně se zlepšuje paměť po té xenonové terapie, ne? Když je jich víc těch terapií, no tak samozřejmě tím lépe a nejlepší jsou pravidelné terapie. Ta inhalace prostě doslova nabíjí novou životní silou a každopádně vím o mnoha případech, kdy lidé, kteří trpěli syndromem únavy, takzvaným, ať už to definujeme jakkoliv, tak pak se cítili plní sil a zvládali různé životní úkoly. A tak víme, jak úžasně funguje u sportovců. No tak v roce 2014 byl velký skandál, kdy ruští sportovci jako byly olympijské hry a ruským sportovcům to tam moc nešlo. No a tak v závěru už zřejmě
někdo rozhodl, že takhle to dál nejde a přivezli tam xenon. A sportovci teda i nahalovali a najednou drtivě vyhráli ve všem, snad ve všech kategoriích. A nějak se na to přišlo, nebo se tím někdo pochlubil, protože xenon není rozhodně nějaká zakázaná látka, zakázaný doping ve sportu, vůbec ne. Ale nějak se to dostalo ven a byl kolem toho skandál, jako jestli to je doping nebo není, ale doping to není, ale každopádně se ukázala síla xenonu. Jo? Takže samozřejmě, že sportovci ví velice dobře, co je to xenon. A ví to letci třeba, vojenští letci, piloti. Ano, armáda určitě. Armáda. Ti vlastně první začali v Rusku používat xenon, to byli vojenští piloti, protože je jasné, že prostě to obrovský nápor jak na tělo, tak na psychiku, zrychlení a tak dále, jo, zpomalování, no prostě obrovský nápor a soustředěnost a tak dále. Takže ti piloti pak dosahovali řádově lepších výsledků při plnění těch úkolů svých, jo. Takže je to něco naprosto neuvěřitelného, když si uvědomíme, že tento vzácný plyn jako nepodléhá nějaké biologické transformaci na rozdíl od jiných farmaceutických látek, tím pádem taky nemá žádné vedlejší účinky, de facto žádné, ona ani nemůže mít, jo? Protože prostě s tělem vlastně nereaguje chemicky, takže je absolutně netoxický. Absolutně netoxický, nemá absolutně žádné vedlejší účinky. Takže je to prostě zvláštní věc. No a mimochodem, on dokonce posiluje jakoby vůli, nejen zlepšuje paměť, on posiluje lidskou vůli, schopnost třeba se k něčemu dostat, k nějakému cíli, jakoby urychluje to všechno, jakoby dal člověku na to energii. A možná, že to souvisí právě to posílení vůle a psychické odolnosti u lidí taky s tím, že odstraňuje závislosti, že odstraňuje třeba závislost na alkoholu nebo drogách, prostě velice silně oživuje mentální sílu člověka, velice silně snižuje aktivitu stresových hormonů. Jo? V současné době, no v každé době je to prostě dar boží a v současné době si myslím stonásobně, odstraňuje úzkostné stavy, odstraňuje následky stresu. Tak je to prostě zvláštní věc, velice zvláštní věc, ten xenon, a chceme dál teda rozvíjet tento typ terapie a já ho chci právě doplňovat i těmi speciálními sugestcemi, protože se to osvědčilo. Lidé, kteří to zkombinovali s těmi sugestcemi, které si pouštějí do sluchátek, tak většinou referují o tom, že ty výsledky jsou ještě lepší, jo? Že vlastně to mohou jakoby lépe zvládat ten proces a že teda ty účinky byly v některých případech jako ještě silnější. Petě, prosím tě, kdo bude mít zájem, kde najde kontakt, adresu, jak se tam dostane na xenon? No, na naší Inka Medice lidé se mohou objednat, no a jelikož teda samozřejmě nejsme velká klinika, uvidíme, jak do budoucna. Tady v Praze. Tady v Praze, ano. Tak jsme přímo na metru, dá se tam velice snadno dostat. Takže si to každý může najít a prostě jde na vaše stránky a může se objednat. Přesně máte tam tak, určitě telefonní tak, číslo. Přesně tak. Tam je jediná kontraindikace v podstatě, kdy teda nemůžeme brát lidi, pokud mají nějaké psychické problémy toho typu. Schizofrenie. Třeba, přesně tak. Jako co se týká nějakých stresu a tak dále. Naopak, jo, lidé mohou si odstraňovat tyto věci velice dobře, ale nějaké prostě. Dokážu si představit, že ze schizofrenií by to nebylo asi, možná moc ideální. No, tak asi ne, protože tady jsou nutné zase nějaké úplně jiné formy terapie. Přesně. Jo, postupně nějakými jinými prostředky. Ano. Tak to jsou tyhle bylinky, xenon. Máte ještě něco nového? No tak nebo z Jižní Ameriky teď začínáme dovážet plody palmy Ungurahui.
latinské to Oenocarpus bataua, což je taková nádherná palma, která roste hlavně na takových těch bílých píscích, na březích těch velkých amazonských řek. Mm-hmm. Vytváří tam taková společenstva, kterým se říká Ungura huales. Jo? A tam prostě rostou tyhle ty palmy a na každé té palmě Ungura hui jsou dvě taková veliká květenství a později teda trsy z plody, dlouhá asi metr a půl. A ty plody se podobají hodně vínu. Vypadá to trošku jako vinné hrozny, jo? A mají i barvu vlastně takového fialového nebo tmavého vína, vinné révy. No ale proč to chceme dovážet? Tady je strašně důležitá věc, že výzkumy vlastně prokázaly, že plody tady té palmy obsahují proteiny v neuvěřitelně vysoké kvalitě a množství. A ty proteiny jsou stejné kvality jako proteiny získávané z živočišné říše. Takže pro mě osobně to má i jakoby takovou v uvozovkách ideologickou hodnotu, jo, že je možné opravdu tímto těmi plody Ungura hui zcela nahradit živočišné proteiny, což je úžasné. A tyto proteiny jsou opravdu stejně hodnotné jako prostě živočišné bílkoviny a jejich kvalita je výrazně vyšší než u jakýchkoliv vlastně známých dneska zdrojů získávaných z té rostlinné říše. Ten nápoj používali Indiáni z těchto plodů už před stovkami a asi i tisíci lety. Já jsem se to naučil pít hlavně u kmene Avachun. A ten nápoj, říká se tomu v Peru, tomu nápoji také Ungura huina, tak chutná jako kakao a i vzhledem a chutí a vůní připomíná velice kakao, je velice lahodný. A ten nápoj v podstatě obsahuje stejné množství nebo snad ještě více těch důležitých proteinů pro nás a má stejnou výživovou hodnotu jako lidské mateřské mléko. Jo, je to ta nepředstavitelná výživová hodnota. Hrst těch plodů Ungura hui, těch malých fialových kuliček, v sobě obsahuje takové množství bílkovin, které se doporučují jako denní dávka pro člověka, pro dospělého člověka. Takže naprosto fantastická věc, takže má obrovskou výživovou hodnotu a v podstatě dovoluje, dá se říct, tato potravina, tyto plody dovolují lidské bytosti přejít k veganství. Což je úžasná věc. Já si myslím, že bychom měli postupně k tomu veganství všichni přejít, protože už jenom tím, nejen že si masem hovězím, vepřovým především, likvidujeme svoje těla a svoje zdraví, ale likvidujeme i tuto planetu. Třeba chovem dobytka strašlivě ničíme biosféru této planety. Jo? Prostě strašlivě ničíme přírodu. Hrozným způsobem. No a v Jižní Americe je to vidět zcela jasně, kde jsou vypalovány ty obrovské plochy pralesa plného léčivých bylin, jo, s obrovskou biodiverzitou, aby se tam chovaly krávy na maso. Takže tohle to je řešení. Jo, je to prostě řešení, kdy můžeme skutečně získávat i pro děti především, a Indiáni taky dávají tady ten nápoj, tak oni ho pijí všichni, ale především jako malým dětem a považují ho za strašně důležitý pro děti. A navíc ještě i kromě toho, že to má tady tu vysokou výživovou hodnotu, tak ty plody jsou léčivé, že třeba šipibové, kteří říkají té palmě Isan, tak léčí nejen malárii, ale léčí taky pomocí těchto plodů plicní problémy. Jo? Zase plicní problémy, bronchitidu, kašel. Ty plody mají spoustu prostě jakoby ještě léčebných účinků. Olej, který je obsažený v těch plodech, tak velice posiluje pleť, omlazuje pleť a posiluje vlasy tím, že jakoby těm vlasům
No prostě jsou velmi posilovány ve všech ohledech. Jo? Je tam určitě hodně vitaminu B a podobně. Ne, ano, je samozřejmě je tam i celá řada vitaminů, ale je to prostě... Je to prostě i věc léčivá, odstraňuje dokonce parazity z těla. Prostě má řadu léčebných účinků. Je to dokonce prevence proti cukrovce, jo, skvělá. Takže se budeme snažit, aby mělo co nejvíc lidí tady k dispozici tyhle ty plody. A najdeme zase na Inka Botanika. Ano, určitě. Ungurahoji a jako je možné to nějakým způsobem ty plody kombinovat třeba i s makou a podobně, nebo třeba s fialovou kukuřicí, ten prášek z těch plodů. Každopádně se domnívám, že to je prostě úžasná věc a já bych hrozně rád, aby se přestala používat soja, protože ta soja z mého pohledu je škodlivá. Je to opravdu věc škodlivá pro lidský organismus. A aby se přestalo používat tuk z té palmy olejnaté v různých výrobcích. Jo? To je taky velice nezdravé a ty monokultury té palmy olejnaté původem z Afriky tak likvidují třeba zrovna v Jižní Americe strašně přírodu. Bohužel. Takže myslím si, že tohle to je fakt řešení, aby se výrazně mohl změnit náš jídelníček, abychom postupně se stávali méně a méně těmi dravci, těmi dravčími bytostmi, protože podobné přitahuje podobné a pokud my přestaneme fungovat jako dravčí bytosti, přestaneme týrat zvířata, rozřezávat je na kusy a polikat ty kusy, tak si myslím, že taky jiné životní formy se začnou na nás dívat jiným způsobem a budeme si k sobě přitahovat jiné životní formy. Určitě. Petře, my ti moc děkujeme za velmi obohacující povídání a obohacující informace. No, tak. Těšíme se na tvoje bylinky. No, tak... A určitě si myslím, že spousta diváků využije ksenon u tebe, protože prostě kdo by se nechtěl mít líp? Budu moc a kdo by rád, na tom nechtěl být líp? Budu moc rád. Takže moc děkujeme a přejeme ti hlavně zdravíčko a pohodu a hlavně, aby všechno bylo průchozí, rozvolněný a my jsme se mohli žít. Takže všem přeji pevné zdraví a všem přeji, aby překonali tuto nelehkou dobu co nejlépe a nechť jsme všichni co nejvíce propojení s absolutnem v nás. Ano, děkujeme. Taky děkuji.